No nic, hele, dost kecání. Jdeme na to. A důležitý je tady být Valda Žehlička. Nejlepší setup vůbec. Tak, jak je to tady vlastně s počasím? Tady máme, koukám, asi pořád krásně, viď? To je super, takový nekomplikovaný na začátek. Tak hlavně žádný SR, no, doufejme, doufejme. Přepísk. Přes horizont, levá 6, minus. No, říkal 70. Pětka, ty jo, no, nevadí. Levá mírná, 140. Brzda do pravá 6, utáhne do přes horizont, 100, pravá 3, přijízdí 80. Levá 6, minus 120. Levá 6, dlouhá, minus 150, drž se uprostřed. Pravá mírná, 50. Přes horizont, 70. Pravá mírná, přes horizont, pravá 6, 200. Pravá mírná, utáhne, pravá 5, minus 30, levá 6, 100. Přes horizont, 70, levá 5, 150. Levá 6, 140. Ostrá brzda, levá 6, pravá 3, dlouhá, 60. Most. Pravá 5, přijízdí, levá 6. Klikaté, levá 6, 70. Levá 5, 60. Levá 4, 180. Levá 6, přijízdí. Pravá 5, minus 60. Levá mírná, do, přes horizont. Brzda, pravá 6, levá 4, opatrně. Pravá 4, most, drž se uprostřed, 100. Dlouhá, 70. Levá 5. Levá 4, neřeš, 100. Levá 6, 100. Levá 6. Levá 5, přijízdí, drž se vpravo, 50. Pravá 6, neřeš, 80. Přes horizont, skok, plnej, drž se uprostřed, 250. Opatrně, pravá 3, 70. Pravá mírná, 100. Levá 6, 60. Levá 5, 70. Přes horizont, 80. Levá 5, 60. Pravá mírná, přes horizont, 40. Levá 6, 80. Pravá 4, neřeš, levá mírná. Pravá 5, přijízdí, ostrá brzda. Pravá 2, neřeš, levá 6, zúží. Levá 5, 160, ostrá brzda. Levá 6, pravá
4, Nezeš, levá 6, 50. Přes horizont, pravá 6, 60, levá 5, 80. Levá 5, 150. Opatrně, pravá 2, dlouhá. Cíl, dáme to ještě jednou. No ty vole, to byla jízda. No, nakonec i ten Rastar se Škodovkou pojede, to je hrozný. To je nakonec kariéry. Nevím, nějak jsem to úplně nechytnul do ruky teďka tu první traverzu tu, ale... Uvidíme, no. Možná jsem to jel spíše, kdybych jel R4, no. Musím to trošku změnit. Kormorán, ty brďo, no. To bude něco. Přesně tak, to mám vypnutý kvůli Radstarovi, ty mezičasy celkový, protože to bych nemohl vidět. Utáhne, minus, stop. Levá 2, stop. Opatrně, retarder zleva, stop. Pravá mírná, přes horizont, 80, krátká, pravá 4, zúží, levá 2, nezeš. Pravá 5, díra, stop. Pravá 5, přijízdí, levá 5, 80. Přes horizont, pravá 6, opatrně. Pravá 2, zúží, levá 5. Drž. Krátká, levá 4, přijízdí, 80. Levá 5, utáhne, přes horizont. Levá 2, nezeš. Pravá 2, pravá 2. Levá 5. Krátká, pravá 3, bacha, levá 5, do brod, pravá 4. Kope. Pravá 3, utáhne. Levá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 5, utáhne. Pravá 4, zúží. Kope, bacha. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, utáhne 3. Kope. Opatrně, levá 2, dlouhá. Otevře, utáhne, zúží. Bacha, bacha. Pravá 2. Levá 3. Nezeš. Utáhne. Pravá 3. Utáhne. Poloviční. 70. Levá 4. 60. Pravá 2. Nezeš. Otevře. Utáhne. Přes horizont. Levá 2. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, nezeš. Levá 4. Brzdí levou, pravá 3, do, přes horizont. Levá 3, dlouhá, utáhne 2, pravá 2, přijízdí, 250. Skok, dlouhá, 60. Krátká, pravá 4, nezeš. Levá 5, pravá 2, přes horizont, levá 4, dlouhá, utáhne. Přes horizont, pravá 3, přijízdí, utáhne, krátká, pravá 4, levá 3, nezeš.
levá 5. Krátká, pravá 3, zúží, levá 4, dlouhá, utáhne, 180. Opatrně, levá 2, nezeš, na asfalt, 70. Pravý vracák, nezeš, na šotolinu, 50. Pravá 2, nezeš, opatrně, kope. Levá 2, 70. Bacha, bacha, levý vracák, nezeš. Pravá 3, poloviční. Pravá 1, dokola, stop. Levá 5, utáhne, přes horizont, 60. Pravá 5, bacha, bacha, přes horizont. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 2, nezeš, venku pozor, zúží. Přes horizont, stop. Klikaté, 80, drž se vpravo. Levá 4, přijízdí, bacha, kope. Krátká, levá 4, nezeš, 70. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Levá 5. Přes horizont, levá 5, utáhne 2. Pravá 5, nezeš, utáhne 4, 40. Pravá 6. Levá 3, zúží, nezeš. Krátká, levá 4, do, přes horizont, 80, levá 5, dlouhá, utáhne 3, stop. Pravá 3, nezeš, utáhne. Pravá 4, nezeš, minus, 60. Levá 4, utáhne, dlouhá. Pravá 3, zúží, levá 4, nezeš. Pravá 3, utáhne, poloviční, 80. Přes horizont, levá 3, zúží. Levá 3, dlouhá, odpeře utáhne. Pravá 6, 70. Levá 5, nezeš, pravá 2, otevře, utáhne, uvnitř pozor, 140. Bacha, přes horizont, 60, pravá 2, nezeš, díra, uvnitř, do. Levá 3, utáhne, 70. Bacha, přes horizont, pravá 5, pravá 2, 70. Levá 4, nezeš, konec utáhne, 100. Levá 4, nezeš, do, přes horizont. Pravá 4, nezeš, váže přes horizont, drž se vpravo, 100. Skok, 120. Levá 3, do, přes horizont, zúží, pravá 4. Levá 4, 140. Opatrně, pravá 4, utáhne, 2, přes horizont, otevírá. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Krátká, levá 4, bacha, bacha, brzda, pravá 5, utáhne, pravá 2. Levá 3, řízdí, 80. Opatrně, brzdí levou, do, přes horizont, pravá 3, dlouhá, konec, utáhne. Velké hrvoly, pravá 3, levá 4, 60. Přes horizont, drž se vlevo, levá 4, 100. Bacha, bacha, brzda, levá 2, zúží, nezeš. Pravá 3, utáhne, pravá 2, zúží, pravá 3, utáhne. Levá 4, 70. Přes horizont, levá 3, utáhne, 100. Pravá mírná,
pravá 6, dlouhá 160, opatrně, levá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, levá 3, pravá 2, pravá 2, pravá 1, na asfalt. Co děláš? To je fakt smůla. Za cílem, dobrý. Kolik to bylo? 10 metrů před cílem? Já ten nechápu, jak se tam toto otočilo takhle. A ještě zůstane na boku prostě, no. No, přitom jinak by to nebylo úplně špatný, si myslím, no, kdybych tam nepřevrátil auto 10 metrů před cílem. Já nevím, ale mně se to zdá taky nějaký divný, ale... Já se ještě podívám po nastavení. Je mi taky, že to nejde úplně tak jak to jezdilo, no. A já mám ten setup pořád stejný a mám to, ten od Valdy, s tím jsem jezdil vždycky krásně, jako mělo a já nevím, teď je to takový zvláštní, no. Nebo možná, no, možná, že tím, že jsem prostě jezdil tu R4 a teď jsem si na to odvyknul, no, tak to jezdím trošku tím stylem R4, nevím. To je jedno. To jsem, jako i tak jsem to nějak jako zvládnul, spíš mě štve to, že se teda převrátím 10 metrů před cílem na bok, jako jo. To prostě nevymyslíš. I tak jako ta jízda nebyla nic extra, ale ani nebyla nic jako extra špatného, jo. Kam chat? Moc dlouhá RZ na chat. Tak, jedem dál. 3, 2, 1, jeďte, 200. Přes horizont, levá 2. Most, 250. Ale klouž je to hrozně, ale... Nezeš, 120. Levý vracák, nezeš, 30. Pravá 6, dlouhá, 100. Pravá 4, zúží, 40. Levá 6, dlouhá. Přes horizont, 40. Pravá mírná, 50. Levá 5, dlouhá, kope, 180. Levá 4. Levá 4, utáhne. Pravá 4. Přes horizont, 200. Pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, přes horizont, zúží, 60, levá 3,
do. Levá 4, přes horizont, 50, pravá 6, 70. Pravá mírná, 70. Levá 6, 100. Levá 5, 140. Pravá 4, přes horizont, 50. Pravá 4, zúží, 60. Pravá 5, skok, do. Levá 4, 50. Pravá mírná, 40, přes horizont, 80, přes horizont, do, pravá 5, 80, levá 3, neřeš, 70, pravá 5, dlouhá, 60, drž se uprostřed, přes horizont, 80, levá 4, utáhne, zúží, pravá 5, 50, levá 3, přes horizont, 30, pravá 4, dlouhá, přes horizont, do, levá 5, utáhne, bacha, 30, levá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 50, pravý vracák, neřeš, zúží, levá 3. Ne, ne. Cíl. No, tak tohle docela šlo, to bylo naštěstí celkem krátký, takže nebylo tolik možností, kde to zkazit. Ty ale R5ky nestíhaj. Nestíhaj, hele, špatný R5ky. No, tyjo, tím podělaným začátkem už mám tady minutu a půl na Davida. Hruza, hruza. A 8 nejlepší. Jo, ten mix out si myslím, že to, že bude dobrý, no. Že zároveň, že budou lidi soupeřit v těch třídách, ale zároveň se ty třídy hezky jako v tom celkovém pořadí můžou i prolínat, jo. Tři, dva, jedna, jeď. Levá tři, dlouhá, 60. Levá 4, 60. Pravá 4, dlouhá, 80. Pravá 4, levá 4, 80. Pravá 3, dlouhá. Levá 2, 60. Levá 4, pravá 4. Levá 6, bacha, pravá 1, levá 3, dlouhá, utáhne 1, 120. Co děláš, prdel, ale. Tvoj. Levá 3, dlouhá, utáhne 1, 120. Pravá 3, krátká, levá 5, do, pravá 4, přes horizont, do, levá 3, přijízdí, pravá 5, 70. Levá 3, zúží, přes horizont, do, levá 3, zúží. Pravá 3, utáhne, 30, přes horizont, brzda. Pravá 1, 80.
levá 3, utáhne 80. Levá 4, utáhne, zúží 60. Levá 6, nezeš 80. Levá 6, do, přes horizont, do, pravá 5, 50, přes horizont, levá 4, dlouhá 80. Opatrně, do, přes horizont, levá 2, 50. Kopeček, levá 5, 50, pravá 3, dlouhá, utáhne, 120. Levá 3, dlouhá, utáhne, 50. Pravá 3, 50. Pravá 4, utáhne, 70. Drž se vpravo, do, přes horizont, levá 5, dlouhá. Utáhne 3, přes horizont, 70, levá 6, 100, pravá 2, levá 5, levá 4, 80, pravá 3, zúží, 70, pravá 3, utáhne, do, přes horizont, 60, levá 3, utáhne, přes horizont, pravá 5, pravá 4, neřeš, levá 5, do, přes horizont, 50, krátká, levá 4, do, přes horizont, 70, levá 5, 70, levá 2, 70. Vyjeté koleje, pravá 5, 80, pravá 4, zúží, levá 3, utáhne, zúží, 80. Velké hrboly, levá 6, pravá 6, do, přes horizont, pravá 3, utáhne, 60. Přes horizont, pravá 2, přijízdí. Levá 6, kopeček, pravá 5. Levá 2, pravá 4. Levá 5, pravá 2. Levá 1. Levá 3, zúží, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, 80. Most, do, pravá 1, levá 3. Krátká, pravá 5, levá 5, pravá 2, 50. Levá 4. Pravá 4, utáhne, přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 3. Krátká, levá 3, kopeček. Krátká, levá 3, přijízdí, levá 3. Pravá 1, přijízdí, 50. Pravá 1, dlouhá, dokola. Krátká, levá 4, 80. Levá 5, utáhne, 80. Levá 3, utáhne, 120. Levá 3, zúží. Pravá 3, utáhne, do, přes horizont, 100. Pravá 2, 50. Levá 4, přes horizont, pravá 4, zúží, levá 4, utáhne, přes horizont, levá 3, 80. Levá 2, 70. Pravá 1. Pravá 5, utáhne, 120. Levá 4, dlouhá. Horizont 80, skok možná 80, levá 4, dlouhá, utáhne. Cíl, dáme to ještě jednou.
No nevím, hele, je to nějaký, nevím, přijde mi to hrozně, tady mi to taky přišlo, že v každá nějaká, co byla dvojka, tak jsem prostě tam byl na brzdách pozdě. Asi jestli mám teďko naučený prostě z R4 nějaký ty brzdní body, nebo já nevím, ale já jsem jezdil i to, tu A8 v tom SRMku a v tom Garcu a ty brdě, nevím, nepřišlo mi to, že by to bylo takovýhle teda. Vím, prostě přijde mi to divný. Tři, dva, nejel jsem jedna, to na jiném setupu. 150. Vždycky jedu tenhle ten. Levý vracák, dlouhá, 40. Pravá 3, utáhne, 40. Pravá 3, do. Levá 2, do. Pravá 2, 70. Levá 2, utáhne, 30. Pravá 4, utáhne. Do. Levá 2, stop. Levá 2, nezeš, 40, přes horizont, do, pravá 5, 30, levá 3, zúží, 70. Přes horizont, 30, pravá 3, dlouhá, stop. Levá 3, přes horizont, nezeš, 30, levá 4, 70. Pravá 2, nezeš, 80. Pravá 4, utáhne, pravá 4, 70. Levá 3, dlouhá, 30. Pravá 5, dlouhá, hodně utáhne, 100. Levá 3, levá 4, utáhne, nezeš, 30. Pravá 4, dlouhá, utáhne, 30. Levá 5, dlouhá, hodně utáhne, 60. Pravá 3, pravá 3, utáhne, 30. Levá 3, zúží, do. Pravá 4, 30. Levá 4, 70. Levá 3, utáhne, 30, pravá 2, nezeš, 30. Levá 3, utáhne, do, pravá 3, dlouhá, utáhne, 30. Levá 2, do, pravá 3, 40. Skok, 40, levá 5. Levá 4, utáhne, do, pravá 4, dlouhá. Přes horizont 40, levá 5, 50, pravá 2, do, levá mírná, utáhne. Cíl, dáme to ještě jednou. No, tohle celkem šlo, ale stejně to jako pocitově to stejně nebylo úplně ono, jako jo. Ale dobrý, aspoň na chvíli se uvidím na tom prvním místě tady. Ono to sice moc dlouho nevydrží, ale aspoň ta chvilka slávy. Ale koukám ty R5-ky, asi buď to nejsou nějaký extra topový jezdci, nebo jim to nelepí, no. Tak už tam je 18 lidí, to je pěkný. Tak to tady opravíme.
Dáme si saláty znova. A že bych zkusil třeba to, že bych zkusil třeba jiný ten. Jiný setup tady na ten gravel. Já to schválně zkusím, jo? Co to udělá? Tak já vím, to pěstci stejně jezdí vždycky v neděli po obědě, že jo? Bude ti to skákat jako koza? Já mám kozy rád. 3, 2, 1, jeď, 200. Přes horizont, levá 2. Most, 250. Pravá 3, nezeš, 120. Levý vracák, nezeš, 30, pravá 6, dlouhá, 100. Pravá 4, zúží, 40, levá 6, dlouhá. Přes horizont, 40, pravá mírná, 50, levá 5, dlouhá, kope, 180. Levá 4. Levá 4, utáhne, pravá 4, přes horizont 200, pravá 4, 80, pravá 4, utáhne, přes horizont, zúží 60, levá 3, do, levá 4, přes horizont 50, pravá 6, 70, pravá mírná, 70, levá 6, 100, levá 5, 140, pravá 4, přes horizont, 50, pravá 4, zúží, 60, pravá 5, skok, do, levá 4, 50, pravá mírná, 40, přes horizont, 80, přes horizont, do, pravá 5, 80, levá 3, nezeš, 70. Pravá 5, dlouhá, 60. Drž se uprostřed, přes horizont, 80. Levá 4, utáhne, zúží. Pravá 5, 50. Levá 3, přes horizont, 30. Pravá 4, dlouhá. Přes horizont, do, levá 5, utáhne, bacha, 30, levá 4, utáhne, přes horizont, nezeš, 50, pravý vracák, nezeš, zúží, levá 3. Tohle to je svinská zavračka. Já prostě zásadně to musím zkazit vždycky v dohledové vzdálenosti před cílem, že jo? No, ale každopádně s tímto setupem se mi jelo líp normálně. Já už jsem asi přišel na to proč, protože ta původní žehlička je na asfalt asi. A zase nedal tu gravelovou. Protože já jsem jezdil s tímhle setupem, ale jezdil jsem asfalty asi. Pojedu v neděli, abych jim kazil průměr. A nebo si zařadíš právě mezi ty ufovnice jezdí v neděli, že jo? Možná právě to, že jezdíš v neděli, ti dodává nějaký boost, jako jo.
No nic, jdeme dál. Já jsem Davida porazil o 2 sekundy. No, krásně. Už to stahuju, hele. Na rad stará už jenom kolik, hele, nějakých 40 vteřin, plus minus. Och art, no, to bude taky něco. To bude zase věnec nebo kotrmelec. Jsem to udělal, nechci výsledky. Děkuji, já ho dohoním. To byla chyba v nastavení auta jenom. Teď už to musí jet. 3, 2, 1, jeď, pravá šest, 50. Konec kariéry, jestli nebudu na konci přední. Horizont,
do, levá mírná, dlouhá, utáhne 3, zúží, pravá 5, horizont, do, pravá 5, krátká, 140, pravá 4, zúží, krátká, přes horizont, brzda, levá 2, pravá 3, dlouhá, utáhne, 120, levá 5, horizont, 120, přes horizont, váže, levá 3, horizont, pravá 5, utáhne, kope, prodej, velké hrboli, 80, přes horizont, pravá 4, levá 5, přeskok, 120, levá 2, dlouhá, zahákni, velký skok, prodej, váže, pravá 2, neřeš, 70, levá 3, dlouhá, utáhne 1, pravá 2, neřeš, 160, levá 5, pravá 5, uvnitř pozor, levá 5, utáhne, do, přes horizont, cíl, no jakž takž. Na Davida 14 uvidíme. Uvidíme, co rad star, jo. Ale je to dobrý, na rad stára jsem udělal 10 vteřin, jo. Takže stahuju. To půjde ještě, jo, to půjde. Tak, co tu máme? Jirkovičky, pak Kormorán a pak Šurkov, jo, takhle hezky. Hezky zase znova. Tak jo, let's go. Přece se nenechám předjet tou 130. Ani to moc neskáče. 3, 2, 1, ještě tě 150. Levý vraták, dlouhá, 40. Pravá 3, utáhne, 40. Pravá 3, do. Levá 2, do. Pravá 2, 70. Levá 2, utáhne, 30, pravá 4, utáhne, do, levá 2, 100, vole, skrytý kamen, levá 2, neřeš, 40, přes horizont, do, pravá 5, 30, ty vole, viditelná tyčka, levá 3, zúží, 70, přes horizont, 30, pravá 3, dlouhá, 100. Levá 3, přes horizont, neřeš, 30, levá 4, 70. Pravá 2, neřeš, 80. Pravá 4, utáhne, pravá 4, 70. Levá 3, dlouhá, 30. Pravá 5, dlouhá, hodně utáhne, 100. Levá 3, levá 4, utáhne, neřeš, 30. Pravá 4, dlouhá, utáhne, 30. Levá 5, dlouhá, hodně utáhne, 60. Pravá 3, utáhne, 30. Levá 3, zúží, do, pravá 4, 30, levá 4, 70. Levá 3, utáhne, 30, pravá 2, neřeš, 30. Levá 3, utáhne, do, pravá 3, dlouhá, utáhne, 30. Levá 2, do, pravá 3, 40, skok, 40, levá 5,
levá 4, utáhne do pravá 4, dlouhá, přes horizont 40, levá 5, 50, pravá 2, do levá mírná, utáhne. Za cílem, dobrý. Ty vole, no. Nejdřív kamen, pak tyčka. Ale dobrý, no, to bylo pár vteřin naštěstí jenom, ale... Já se v tomhle průjezdu propadl do země, tak kvůli mě spěchat nemusíš. A je. Kde jsi se propad? Tady na tý přímo? Protože tady seš to? Tady seš to přede mnou. Hele, rad starou vteřinu, no to ne. Možná jestli to nebyl to v tom prvním průjezdu třeba. Protože tohle už je druhý průjezd, už jsem to jednou jel, tak možná v tom prvním průjezdu, jestli si se nepropad. No každopádně jsem ztratil teď zbytečně vteřinu na Radstára, to je teda tragédie. To budu muset na kormoránu stáhnout. Ale jenom vteřina, hele, to je furt dobrý, teď je to nějakých, já nevím, 25 plus minus. Dlouhá, utáhne 2, pravá 2, přijízdí 250.
60, krátká, pravá 4, neřeš, levá 5, pravá 2, přes horizont, levá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, pravá 3, přijedný, utáhne, krátká, pravá 4, levá 3, neřeš, levá 5, krátká, pravá 3, zúží, levá 4, dlouhá, utáhne, 180, opatrně, levá 2, neřeš, na asfalt, 70, pravý vracák, neřeš, na šotolinu, 50, pravá 2, neřeš, opatrně, kope, levá 2, 70, bacha, bacha, levý vracák, neřeš, pravá 3, poloviční, pravá 1, dokola, stop, levá 5, utáhne, přes horizont, 60, pravá 5, bacha, bacha, přes horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 2, neřeš, venku pozor, zúží, přes horizont, stop, klikaté, 80, drž se vpravo, levá 4, přijízdí, bacha, kope, krátká, levá 4, neřeš, 70, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 5, přes horizont, levá 5, utáhne 2, pravá 5, neřeš, utáhne 4, 40, pravá 6, levá 3, zúží, neřeš, krátká, levá 4, do, přes horizont, 80, levá 5, dlouhá, utáhne 3, stop, pravá 3, neřeš, utáhne, pravá 4, neřeš, minus, 60, levá 4, utáhne, dlouhá, pravá 3, zúží, levá 4, neřeš, pravá 3, utáhne, poloviční, 80, přes horizont, levá 3, zúží, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, pravá 6, 70, levá 5, neřeš, pravá 2, otevře, utáhne, uvnitř pozor, 140, bacha, přes horizont, 60, pravá 2, neřeš, díra, uvnitř, do, levá 3, utáhne, 70, bacha, přes horizont, pravá 5, pravá 2, 70, levá 4, neřeš, konec utáhne, stop, levá 4, neřeš, do, přes horizont, pravá 4, neřeš, váže přes horizont, drž se vpravo, stop, skok, 120, levá 3, do, přes horizont, zúží, pravá 4, levá 4, 140, opatrně, pravá 4, utáhne, 2, přes horizont, otevírá, levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, bacha, bacha, brzda, pravá 5, utáhne, pravá 2, levá 3, přijízdí, 80, opatrně, brzdí levou, do, přes horizont, pravá 3, dlouhá, konec utáhne, velké hrboly, pravá 3, levá 4, 60. Ty krásu, jako neviděl. Přes horizont, drž se vlevo, levá 4, stop.
Bacha, bacha, brzda. Levá dva, zúží, neřeš. Pravá tři, utáhne. Pravá dva, zúží. Pravá tři, utáhne. Levá čtyři, 70. Přes horizont, levá tři, utáhne, 100. Pravá mírná, pravá 6, dlouhá, 160. Opatrně, levá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, levá 3, pravá 2, pravá 2. Pravá 1, na asfalt. Za cílem, dobrý. No, aspoň jsem to teďko nevyklopil 10 metrů před cílem, jako předtím. To byl fakt nešťastný ta bouda tam. Nebo spíš bok teda. Já tam blbec no, jak se tomu říká, pařezy jsem je, já jsem je vůbec neviděl, já jsem tam... Je prostě takový to, jak to vidíš na poslední chvíli a už nemůžeš s tím nic dělat, no. Blbý, no. Zase jsem ztratil na Radstára. Tak co to je, Čurkov? No a tady, teda musím říct, že na tom ty předchozí RZ-ty to bylo v pohodě, ale na tom Kormoránu to teda skákalo pěkně, no. Tam, jak je to hodně takový hrbolatý, tak ten setup na to nebyl úplně jako ono, no. Ale asi furt lepší než asfaltový setup. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá mírná, 200. Přes horizont, 120. Levá 5, pravá 6, neřeš, 60. On blbý, že teď mám teda rozhozený řízení, takže to pojede pěkně na prd. Levá 6, minus 70. Levá mírná, 140. Brzda, do, pravá 6, utáhne, do, přes horizont, 100, pravá 3, přijízdí, 80. Levá 6, minus 120. Levá 6, dlouhá, minus 150. Drž se uprostřed, pravá mírná, 50. Přes horizont, 70. Pravá mírná, přes horizont, pravá 6, 200. Pravá mírná, utáhne, pravá 5, minus 30, levá 6, 100. Kráva jedna. Do, přes horizont, 70, levá 5, 150. Levá 6, 140. Ostrá brzda, levá 6, pravá 3, dlouhá, 60. Most. Pravá 5, přijízdí, levá 6, klikaté, levá 6, 70, levá 5, 60, levá 4, 180, levá 6, přijízdí, pravá 5, minus 60, levá mírná, do, přes horizont, brzda, pravá 6, levá 4, opatrně, pravá 4, most, drž se uprostřed, 100, pravá 5, dlouhá, 70, levá 5,
levá 4, neřeš, stop. Levá 6, stop. Levá 6, levá 5, přijízdí, drž se vpravo, 50, pravá 6, neřeš, 80. Přes horizont, skok, plnej, drž se uprostřed, 250. Opatrně, pravá 3, 70. Pravá mírná, 100. Levá 6, 60. Levá 5, 70. Přes horizont, 80. Levá 5, 60. Pravá mírná, přes horizont, 40, levá 6, 80, pravá 4, neřeš, levá mírná. Pravá 5, přijízdí, ostrá brzda. Pravá 2, neřeš, levá 6, zúží. Levá 5, 160, ostrá brzda. Levá 6, pravá 4, neřeš, levá 6, 50. Přes horizont, pravá 6, 60, levá 5, 80. Levá 5, 150. Opatrně, pravá 2, dlouhá. Cíl, dáme to ještě jednou. Já, tak tady se asi David propad. Tady ztratil na tom mezičase strašně moc na mě. Levá 5 tak určitě, má blbý rozpět, no já vím, no. Proto jsem tam taky v tom prvním průjezdu tady to, do té levý 5. Naskočil úplně jako skoro pod plným plynem, že jo. David si šel zaplavat, hele nevím, psal, že se propadnul někde do země tady. Ale jestli to bylo pod vodu, to nevím. Možná chtěl umýt auto, no, kdo ví. Možný to je. No, tak co nás čeká tady? Lochart, Sipirka Kim a Shurdin, jo. Ne, ale počkejte, já mám ten ale Valda Žehlička jako grevu? Tak to je, já nevím, který jsem tam měl. Ale prostě mi to, tam mi to klouzalo hrozně na tom začátku. Tady s tím se mi jelo prostě líp, no, s tím základním. Já nevím, je to nějaký divný. Jako díky, měj se, čau. No nic, ale tady by to nemělo, tak nejsou vyloženě jako nějaký takový nerovnosti. Tam by to mělo držet docela dobře, si myslím. Neber to doslova s tím bazem. Ale já jsem schopný všeho, jo? Takže bacha na to. Tak já něco zkontroluji, no. Půjď, jedem.
50, přes horizont, levá 2, nejdeš, 70. Pravá 2, zahákni. Levá 2, dlouhá, zahákni, otevírá. Levá 4, přijízdí, klikaté, přes horizont, váže. Levá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 5, ostrá, přijízdí, 120, přes horizont, levá 6, 80. Pravá 3, přijízdí, krátká, brzda. Levá 2, horizont, hodně utáhne, váže. Pravá 2, otevře, utáhne. Pravá 4, levá 3, ostrá, přijízdí, pravá 4, přijízdí, pravá 4, 120, pravá 5, 100, brzda, pravá 1, levá 3, zahákni. Levá 2, přijízdí, přes horizont. Levá 2, přijízdí, pravá 3, mínus, utáhne, váže. Levá 2, lehce řízdí, 80. Přes horizont, 60. Pravá 4, horizont, utáhne, 120. Drž se vpravo, horizont. Levá 5, přijízdí, krátká, přes horizont, 140, pravá 3, mínus, levá 4, zahákni. Klikaté, přes horizont, středem, 30, brzda, pravá 3, neřeš, levá 5, zahákni, 100. Pravá 4, krátká, horizont, váže, levá 1, 50, levá 5, horizont. Levá 3, horizont, utáhne, váže, pravá 2, přijízdí, pravá 6, levá 5, pravá 6, horizont, drž se vpravo, pravá 5, dlouhá, horizont, utáhne 4, horizont, 100, přes horizont, 50, levá 2, krátká, pravá 5, horizont, váže, pravá 5, horizont, váže, dvakrát, levá 5, do, horizont, utáhne, pravá 2, přijízdí, levá 3, dlouhá, pravá 2, lehce řízdí, váže, pravá 5, přes horizont, váže, levá 1, dlouhá, opatrně, pravá 2, zahákni. Proč to jede tak rychle? Drž se vlevo, pravá 2, plus, přijízdí, levá 4, přijízdí, 80. Levá 2, přijízdí, váže, pravá 2, neřeš, váže, levá 1, opatrně, pravá 4, krátká. Levá 3, přijízdí, 140. Kope, pravá mírná, levá mírná, 80, brzda, pravá 2, neřeš. Levá 4, krátká, pravá 5, drž se vpravo, horizont, do, levá mírná, dlouhá, utáhne 3, zúží, pravá 5, horizont, do, pravá 5, krátká, 140, pravá 4, zúží, krátká, přes horizont, brzda, levá 2, pravá 3, dlouhá, utáhne, 120, levá 5, horizont, 120, přes horizont, váže, levá 3, horizont, pravá 5, utáhne, kope, prodej, velké hrboly, 80, přes horizont, pravá 4, levá 5, přeskok, 120, levá 2, dlouhá, zahákni, velký skok, prodej, váže, pravá 2, neřeš, 70, levá 3, dlouhá, utáhne 1,
160. Levá 5. Pravá 5. Uvnitř pozor, levá 5. Utáhne do přes horizont. Cíl. No, až na to jedno malé zaváhání, tam tak celkem pohoda. Moc šlapeš na brzo, pak to jede jak sánky, jo? Tak se dohodněte, nejdřív dáváš tam moc plynu, pak moc šlapeš na brzdu, tak to se vyrovná potom, ne? Nějak jako, to by mělo být prostě v rovnováze. Zítra mi tam budou svítit perničkové časy, to budou nervy, no? Holko, připrav se. Vyrovná se to ostrom. A na výjezdu to drží, to není problém. Levá 3, dlouhá, 60. Levá 4, 60. Pravá 4, dlouhá, 80. Pravá 4, levá 4, 80. Pravá 3, dlouhá. Levá 2, 60. Levá 4, pravá 4, levá 6, bacha, pravá 1. Levá 3, dlouhá, utáhne 1, 120. Pravá 3, krátká, levá 5, do pravá 4, přes horizont. Do levá 3, přijízdí, pravá 5, 70, levá 3, zúží, přes horizont, do levá 3, zúží, pravá 3, utáhne, 30, přes horizont, brzda, pravá 1, 80, levá 3, utáhne, 80, levá 4, utáhne, zúží, 60, levá 6, neřeš, 80, levá 6, do, přes horizont, do, pravá 5, 50, přes horizont, levá 4, dlouhá, 80. Ale tady ne! Ten strom je tady přesně pro lidi jako já, tady ten. Opatrně, do, přes horizont, levá 2, 50. Pravá 3, kopeček, levá 5, 50. Pravá 3, dlouhá, utáhne, 120. Levá 3, dlouhá, utáhne, 50. Pravá 3, 50. Pravá 4, utáhne, 70. Drž se vpravo, do, přes horizont, levá 5, dlouhá.
utáhne 3 přes horizont 70, levá 6, 100, pravá 2, levá 5, levá 4, 80, pravá 3, zúží 70, pravá 3, utáhne do přes horizont 60, levá 3, utáhne přes horizont, pravá 5, pravá 4, neřeš, levá 5, do přes horizont 50, krátká, levá 4, do přes horizont 70, levá 5, 70, levá 2, 70, vyjeté koleje, pravá 5, 80, pravá 4, zúží, levá 3, utáhne, zúží, 80, velké hrboly, levá 6, pravá 6, do přes horizont, pravá 3, utáhne, 60, přes horizont, pravá 2, přijízdí, levá 6, kopeček, pravá 5, levá 2, pravá 4, levá 5, pravá 2, levá 1, levá 3, zúží, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, 80, most, do, pravá 1, levá 3, krátká, pravá 5, levá 5, pravá 2, 50, levá 4, pravá 4, utáhne přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 3, krátká, levá 3, kopeček, krátká, levá 3, přijízdí, levá 3, pravá 1, přijízdí, 50, pravá 1, dlouhá, dokola, krátká, levá 4, 80, levá 5, utáhne, 80, levá 3, utáhne, 120, levá 3, zúží, pravá 3, utáhne, do, přes horizont, 100, pravá 2, 50, levá 4, přes horizont, pravá 4, zúží, levá 4, utáhne, přes horizont, levá 3, 80, levá 2, 70, pravá 1, pravá 5, utáhne, 120, levá 4, dlouhá, horizont 80, skok možná 80, levá 4, dlouhá, utáhne, cíl. Kde mám dveře? To bylo to na odlehčení, že jo? Víš jak, když už tam není ten řidičský skill, tak aspoň odlehčím auto. Prý rychle, tyjo, furt jsem za Radstarem tady o 6 vteřin. Takže je lepší stát na místě. Ale to je dobrý, to je dobrý, to si budu pamatovat. No na Radstara to nemám, protože jsem se tam opřel o ten strom, že jo, jak jsem tam byl v takový tý levotočivý, co vynáší tam k tomu stromu. Jinak bych byl si myslím před ním, nebo tak nějak plus minus na stejný úrovni.
kolik toto? Minutu 25, no tak musím na Radstara stáhnout minutu 25 našeho dynu. To je úplně v pohodě. 22 km, jak nic. Na pohodu, jednou rukou to pojedu normálně a dám to. No co, aspoň je sranda. Z Audi Quattro, no tyjo, z Audi Quattro bych to určitě nedal, tyjo, já ty Audiny mi vůbec nešly, tyjo, co jsme jezdili třeba toho Šneka, tak Audiny jsem vždycky úplně zajel strašně špatně. Pravá 6, 50, levá 3, přes horizont, pravá mírná, horizont, 80. Pravá mírná, 120. Levá 4, krátká, pravá 5, do, horizont, utáhne, váže, levá 3, krátká, pravá 5, do, přes horizont, 160. Levá 5, horizont, 70, pravá 5, 80. Levá 3, ostrá, pravá 5, do, horizont, 150. Pravý vracák, otevře, utáhne, 80. Děkuji moc. Ty vracáky, to bude něco. Levá 4, 80. Levá 1, utáhne vracák, 50. Pravá 5, 80. Pravá 5, 30. Pravá 4, utáhne, 200. Pravá 6, dlouhá, 140. Pravá 5, 100. Pravá 5, krátká, váže, levá mírná, 140. Pravá 3, krátká, levá 5, dlouhá, 180. Levá 6, 100. Levá 3, 80, brzda. Přes horizont, váže, pravý vracák, otevře, utáhne, levá 4, krátká, váže. Pravá 2, levá 5. Pravá 3, utáhne, 50, levá 4, 30. Levá 5, zúží, otevře, utáhne, 50. Pravá 3, utáhne, levá 1, otevírá, utáhne vracák, 50. No to je ale debilní vracák. Krátká, 40, pravá 2, 60, levá 3, 200. Klikaté, pravá 3, krátká, 80, pravá 5, 50. Levá 4, 80. Levá 5, 40, opatrně, pravá 6. Krátká, brzda, levá 3, krátká, váže, pravá 1, hodně utáhne, levá mírná, 180. Vole, kde to je? Levá 4, krátká, váže, pravá 2, otevírá, 60. Levý vracák, hodně utáhne, pravá 1, levá 1. Levá mírná, levá 4, dlouhá, pravá 5, horizont, hodně utáhne, neřeš, 140. Pravá 4, levá 5, 180.
pravá 6, 100, levá 6, 120, drž se vpravo, horizont, levá 5, 80, levá 6, váže, pravý vracák, utáhne, 140, pravá 5, dlouhá, 100, levá 6, do pravá 6, 250, levá 5, krátká, pravá 4, neřeš, 100. Takže ho trefím, jasně. Já jsem se tam na něco napíchnul. Levý vracák hodně utáhne, 140. Nevím, ty vracáky nedávám vůbec, jsem to uměl s tímhle tím autem tak krásně. Levá mírná, 70, pravá 4, 80, levá 5, pravá 4, ostrá, 140, levá 5, dlouhá, 140, levá 4, 80, pravá 5, do horizont, 100, levá 4, 120, klikaté, do levá 4, krátká, váže, pravý vracák, utáhne, 160. Pravá mírná, 100, levá mírná, do pravá 3, levá 4, krátká, 60, levý vracák, hodně utáhne, 50. Pravá 5, 200. Levá 6, 120. Levá 5, váže. Pravý vracák, 100. Pravá mírná, 140. Levá 6, horizont, 60, levý vracák, 100, pravá 5, 100, pravá mírná, do, horizont, 80, levá 5, krátká, pravá 4, 100, levá 4, utáhne, 200, pravá mírná, 200, pravá 5, krátká, 80, pravá 5, krátká, levá 3, 100, pravá mírná, horizont, 140, pravá mírná, 120, opatrně, brzda, pravá 3, hodně utáhne, 150, levá 6, dlouhá, 100, levá 5, 100, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 3, hodně utáhne, levý vracák, těžká, pravý vracák, hodně utáhne. Kravo. Nechci tohle. Levý vracák, 30. Levá 3, váže. Pravý vracák, 60. Pravá 3, 50. Peklo. To asi nevyhrabu.
Levý vracák, těžká. Zase tak má asi nějakou slabší tu ručku, vůbec to, levá čtyři, vůbec to netahá. Váže, pravý vracák, stop. O, pojď. Levá dva, ostrá, nezeš, pravá pět. Levá pět, horizont, 50. Pravá čtyři, krátká, váže, levý vracák, otevírá, 70. Pravá čtyři, 50, levá čtyři, utáhne, váže, pravý vracák. Pravá pět. Levá čtyři, krátká, pravá čtyři, přijízdí. Levá mírná, pravá mírná, levá pět, 150. Pravá pět. Levá mírná, 120. Pravá 5, 250. Levá 6, horizont, utáhne, 100. Levá 6, 70, brzda, pravá 2, 100. Levá 4, 120. Přes horizont, pravá 4, levá 6, 30, teď si dej hodně bacha, levá 6, krátká, ostrá brzda, levý vracák, utáhne, 160. Ne, ne, hodnej. Pravá 6, 120, levá 6, 50, pravá 5, 300. Pravá 6, 80, pravá 5, otevře, utáhne, 250. Levá 6, do, přes horizont, pravá 4, 80, pravá 5, 40. Ale proč? Tak nic. Na poslední rzetě, bohužel, smůla. Tam byla ta čtyřka prostě pozdě, no. To jsem nestačil zareagovat. Jasně, pokračuju Super Rally. No nevadí, no. Jakrát stára jsem neporazil, no tak teď mi zbývá buď zajet si šineka, nebo ukončit kariéru, bohužel, no. Schválně, co byste mi doporučili?